rozkvetají květy. Pro koho kvetou, pro koho? A bílé mraky letí. Pro koho kvetou, pro koho? Tam bílé mraky letí. Proč tolik voní zahrady, když první rosa padá? Kam letí mraky nad námi a proč je mám tak ráda? Kam letí mraky nad námi a proč je mám tak ráda? Zase rajče, zase suchar, zase svůl, to budu zase mrzutej. Dcera. Králi milí, kde je konec naší lady? Sotva jen jsme ji ustrojili, vyběhla někam do zahrady. Pěkně střežíš svoji paní. Co si to dítě dovolí? Vždyť se jí z toho zalévání můžou udělat mozoly. Pověz mi modrá obloho, kam bílé mraky letí. Pro koho jenom, pro koho, zalévám raní květy. Pro koho jenom, pro koho, zalévám raní květy. Princezna už jde. Princezna. Čelem, zad! Saruško! Tatínku můj drahý. Tak vida, už ji tady máme. To je to dcera za nápady, mít ruce hlínou zamazané. Já ti to říkám od malička, že si máš ruce pěkně mít. Máš chodit jenom v rukavičkách, nosit klobouk a slunečník. Slunečník! To nic není pro mě. Mám ráda květiny a sad. A poruč všem lidem v naší zemi po ránu květy zalévat. Kdo ráno vidí krásnou růži, nemůže za dne smutný být. Saruško, brzy svému muži už budeš moct poradit. Já svému muži? Už teď ho nemám. Však budeš ho mít. A to hned. Dnes velkou čest prokáže nám tvůj nápadník, král Kazis. Je mocný vládce ve své zemi a znám ho už po dlouhá léta. Smiluj se, tatínku. Nechce se mi za muže si vzít kazi světa. Je hodný, dcero. Poznáš vkrátku, že v manželství se dohodnete. Hodný? To leda ze začátku, když nové koště dobře mete. Chichuvo trošku presto řeká. Princezna se s ním utrápí. Já vím, co je to za člověka.
Má v sklepě samé dukáky. A jaké tam má drahokamy. Z té krásy přechází až zrak. Za to je ale mezi námi sám škaredý jako opičák. Mlč! Mlčím. Tak mlč. No jo. Co je? Nic. Chtěla jsi něco? Jo, jen tak. No proto. Pohleď, dcero moje, král kazí svět je... Opičák! Ven! Půjdu. Dable zlořečený. Hleď, dcero, on má dukáty a opičák to věru není. No tak je osel ušak. Ven! Abych vám něco poradila. Nejdřív musíme získat čas. Princezno má krásná, prosím, dovolte mi složit k vašim nohám poklad drahocenný. Zlato, stříbro, perly, truhlu drahokamů, vázy z křišťálu i misky z porcelánu, krajky z bruselu i vzácné kožišiny, sošky vyřezané z pravé slonoviny. To vše jsem nakoupil a přivésti vám dal já, kazi svět šestý, z boží vůle král.
Za ty vzácné dary. Králi, děkuji vám. Nelíbí se mi však. Já je nepřijímám. Dceruško, co to říkáš? Tedy nechcete se mojí ženou státi? Nejdřív musel byste mi dát 3 krásné šaty. Krásné šaty? Nejkrásnější na zemi. Dobrá. Uší je moje švadlený. Jak je chcete? První šaty. Ať jsou jako slunce raní, které nad jezerem září za svítání. Z paprsku a mlhy musím je šíti, ať se na nich ještě první rosa třpití. Zapiš. Druhé šaty, ať jsou světlem vyšívané, jako letní den, když slunce horce plane, lehoučké, jak list, když padá do vody. A tě nastříhají z letní oblohy. Zapiš. Třetí šaty. Ať jsou jako nebe, když se večer setmí. A ti ušije mi z teplé noci letní. Lehoučké, jak tóny písně vzdálené. Šaty, které chcete, dám vám udělat. A pak musíte se mojí ženou stát. Přinese ty šaty. Já nevím, ale asi ne. A co když přece? Nebojte se. Tak už to nějak spravíme. Podívejte se, jak vám padne. Co to má být? No košíček. Z čeho? To nikdo neuhádne. Je šitý z myších kožiček. Kožíšek z myší? To je šití. Kolik těch kůží může být? Snad 1000. A nebo ještě víc. Tady máš jehlu, klubko nití a pomoz mi jej dokončit. Rozkaz pro krejčí a všechny dvořeniny. Kdo ušije nejdřív šaty princezniny, ten dostane zlata tolik, co sám váží. Jestli do zítřka se šaty nepodaří, krejčí budou ráno kratší o hlavu. Krejčíci, teď máte na vybranou. Buď to hroudu zlata, nebo popravu. Co to šiješ? Plášť. Jak je ošklivý. Mně se líbí. Mně se ale protiví. Však budeš mít šaty přesně, jak jsi chtěla. A zítra si krále vezmeš za manžela. Trojí šaty dala jste si šít. Trojí šaty hotovy už jsou. Tím jsem, princezno, já vyplnil svůj slib. A nyní vám šaty předvedou. Thank you.
Co říkáš, Lado? To je nádherné. Pověz, líbí se ti? Ne. Měli být jako slunce za letního dne. Já ti nerozumím. Vždyť jsou překrásné. Modré ti budou slušet nejlépe. Chcete přijmout šaty nebo nechcete? Nejsou ošklivé. Jsou krásné, bez váhání. Přece ale nejsou jako noc pod hvězdami. Nesmíte se prosím králi urazit. Tedy myslíte, že nesplnil jsem slib? Princezno, to všechno jsou jen řeči plané. Jen mě urážíte odkládáním svým. Buď to ještě zítra svatbu přichystáme, nebo pozítří vám válku vyhlásím. Lado, co jsi to jenom udělala? Když se za něj nevdáš, bude s námi zlé. Ty mi tedy radíš, abych si ho vzala. Jinak celá země tě, dcero, prokleje. Takhle to asi, paní, má být. Počkej, já se teď podívám. Už nebude vám krása vadit. V kožišku budete ošklivá. Nepozná vás, kdyby vás hledal. Můžete jít si, kam jen chcete. A všude, jako myška šedá, v kožíšku šedém proklouznete.
A co když nikdy? Chtěla bych být hezká. To je přece snadné, paní má. Vezměte sebou krásné šaty. A kdekoliv je obléknete, zase z vás bude princezna. Což to dovoleno není? Do lesa jdem. Co tam? Na koření. Když je v noci natrhané, pak prospívá nejvíce. Pustí, ať nás neuhrane, jsou to čarodějnice. Sama do světa půjdete mi. Nebojíte se? Vůbec ne. Jen válku přinesla bych zemi. Takhle kazí svět odtáhne. Pozdravuj, tatínka. Řekni, že nemusím to mě strach. Dejte si pozor na ty šaty. Je plno prachu po cestách. A tady... Tady jsou buchty. S Bohem, kumor. Stejně mi žalem pukne srdce. Nepláč. A hlavně, prosím vás, hlavně si pěkně myjte ruce a všude zdravte starší lidi, ať vidí, jak jste vychovan. Budu. A věřit tatínkovi. Co? Že to takhle bude lepší. A věřit. Jo, moc rád. Vaše dcera? Nevím. Nevím věru. Nejsem, pane, zvyklý na podvod a klam. Jestli nemůžete najít svoji dceru, všechno prohledám a najdu si sám. Vaši zemi splením vojsky ukrutnými. Pole mohou moje koně rozdupat. Princezna se stane mojí otrokyní. Místo hvězdičky ji značku vpálí kak. Thank you.
Dobrý den. Dobrý den. Babičko, či pak je ten zámek? Prince. Kterého? Kterého? Přece našeho. A jaký je princ? Starý nebo mladý? Jaký? Inu, náš je. My ho máme rádi. Port bra, kulatá ruka, tak. Vytočit. A ty týdu? A relvy? Píky a balonsy? Arabesk? Arabesk? Sutený? Vstávat, pirueta, hop, připravit, apoteóz. Tak ještě jednou. Attitude a relevé, piqué a balancé. Dobrý den. Dobrý den. A to je vzácný host. Copak, nepřišla jsi taky na slavnost? Slavnost? Jakou slavnost máte tu? Však uvidíš, teď je zkouška baletu. Ze všech království se sjeli krásné dámy. Tančit se bude noc a celý den. A náš princ si zvolí mezi princeznami nejkrásnější ze všech krásných princezen. No a práci by mi v zámku nedali? Děvče, děvče, na tebe jsme čekali. Co pak umíš? Tančit. Tak s pometlem v síni. Víš co? Tamhle kuchaře se zeptej. Třeba zaměstná tě někde při kuchyni. Děkuji. Arabes. Vyšší nohy. Vytršet. Ty bys chtěla být mou pomocnicí? Chtěla. Děvče, ty jsi troufale. Myslíš, že bys mohla vařit pro krále? Víš ty vůbec, jaký jazyček má král? Vím. Červený jako každý jiný. Ty jsi příliš smělá, mně se zdá. Věřte, neříkám to bez příčiny. Víte, jaký pak má jazyk princezna? Takovýhle. Děvče, to je neslýchané. Kde se v tobě bere smělost taková? Nezlobte se na mě, na mou duši, pane. Princezna má jazyk stejný jako já. No, možná máš pravdu. Uvidíme. Pojď teď se mnou, musím zpátky do kuchyně. Ještě jednou a uvidíš. A ty taky. Tak, co s tebou? To víš, vaření nemohu tě vzít, moje drahá. Nemůžete? A proč? Jinu, zdá se mi, že si, abych tak řekl, trochu usmudlaná. Ukaž ruce. No. Všechna čest a chvála čisté. Tedy dovolíte, pane, abych tady u vás pracovala. Víš, a ten plášť, no, jak bych to měl říci? Nelíbí se vám? Je čistý jako sklo. Sehněte si na něj. Bílou rukavici. Čistý. To jsi mi tedy, děvče, nelhalo. To víš, našinec se také zmýlit může. Z čeho je ten pláštík? Z čeho? Z myší kůže. To je dobré, to se zřídka slyší. Říkáš z myší? Ano, z myší. Z myší. Víš co, já tě přijmu, zrovna se to hodí. A nejdřív se s Jankem pustíš do nádoby.
Já jsem starší kuchtík. Jmenuji se Janek. A jak mám tobě říkat? Jak ty se jmenuješ? Nemám žádné jméno. Říkej mi, jak chceš. Musím přemýšlet o tom trošičku. A tak. Budu ti říkat Myší kožíšku. Tu máš zástěru. Nemáš hlad? Díky. Ty si vezmi také. V uzlíku mi zbyly buchty s mákem. Buchty? Zvyk jsem si na jídla vybraná. A jíst buchty, to mě zprosté připadá. Aspoň ochutnej. No, ber si bez váhání. Myší kožíšku, tak to je pochutnání. Mohu říct, že v kuchyni zdejší takhle dobrou věc jsem ještě nepoznal. A přitom mám jazyk chlupatější, nežli mnohý princ a mnohý král. Rychle, rychle všecko do pořádku. Princ, princ prochází zámkem. Vařečku mi podej. Princ prochází zámkem. Princ sem přijde? Asi. A ty se schovej. Tu větší. Tak zalez. No. Rychle. Princ už jde. Seřadit. Buď zdrav, kuchaři. A buďte všichni zdraví. Když jsem byl malý, tajně do kuchyně chodil jsem. Pěkně jsme si spolu popovídali. A ty jsi mi dával z mísy lízat krém. Prosím, princi. Jasný, princi, smím-li být tak smělý, je to pravda, že se oženíte brzy? Kuchaři, jsi dokerný a drzí. Možná, kuchaři, že dnes večer na slavnosti vyberu si mezi princeznami svou budoucí ženu a tvou paní. Ať se vám to dobře podaří, ať je hodná, ať zná vlídná slova, ať je hezká, ať se honem schová. Co to říká? Nic, jen povídám, ať je hezká, ať zůstane tam. Kde má zůstat? Co ten člověk povídá? Ať je hodná, ať vás věrně miluje, ať zůstane tam ta holka ošklivá. Drzost! Chtěl jsem říct si právě... Budeš přecout! Jen ho nechte být. Je hodný, jen potřebuje klid. Trošičku se mu to mate v hlavě. Ven, ty kvítku zlořečený. Jak mě prosím, pane, odpustem. Odpustit? To nejde jen tak rázem. Musela se zdívat škvílkou dveří. Kvůli tobě, jasný princ, teď věří, že se ze mě stává starý blázen. Kuchaři? Zde. Náš princ je k sobě volá. Náš princ? Je. A co pak mi chce? Nevím, ale jistě je to s tebou zlé. Myší kožíšku, co jsi to chtěla? Vidět prince? Prince? Nevím. Mně se líbí. Myslím, že je hodný, čestný a spravedlivý. Hodný je. A všichni přejeme mu, aby k sobě dostal taky hodnou ženu. A co kdyby hodnou ženu nedostal? Z veselého prince byl by smutný král. Kuchtíku? Zde
Stepane, co má být? Dívej se. Nač? Na mě. Podívej se líp. Vždyť já si už oči mohu vykoukat. Nevidíš nic? Tady. To je řád. Ba, řád. Za to, že vždy vařím chutně, znalecky, udělil mi princ řád zlaté vařečky. To je krása. Až to lidé uvidí. Víš co? Pověsím ho v naší kuchyni. Měl byste ho, pane, radši nosit snad. Kdepak? To by se mi mohl ošoupat. To je pravda. Kam ho jenom dám? Pane, pověste ho na erb k vařečkám. Blahopřeju, pane. I já blahopřeji. Mám k vám malou prosbu. Splníte ji, prosím. Jen mluv. Smím se podívat večer na balet. Děvče, děvče, ty jsi ale troufale. Najdou tě a potom bude zlé. Určitě mě nikdo v zámku nenajde. Budu v stínu tak, že sám mě nepoznáte, i kdybyste třeba přímo u mě stál. No tak, jdi si. Víš, já bych to nedělal. Nemít tak radost z té vařečky zlaté. Thank you.
princi, což se vám žádná nelíbí? Bojím se, že budu vždycky osamělý. Bude ze mě starý a mrzutý král. Všechny princezy by si vás hned zít chtěli. Kde je ale ta, kterou bych miloval? Viděl jste už dceru krále z Hyrkánie? Dovolíte, aby pozdravit vás směla? Jak se jmenuje? Princezna Florindela. Buďte vzácná paní má v naší zemi vítána. Díky. Je mi velkou ctí, že vy, princi, vítáte mě. Povězte, jak se vám líbí zámek náš a naše země? Nevím nic o vašem zámku. Nedívám se na zemi. Okouzlená jsem však zcela. Čím? Vašimi stájemi. Můj obdiv a úctu moji. Vzkažte prosím štolbům svým. Krásní koně v stáji stojí. A já koním rozumím. Děkuji vám za uznání. Vyřídím vše, vzácná paní. Jasný princi, odpusťte, že se vás ptám, zda princezna Florindela mohla by se líbit vám. Nemohla. Je velmi smělá, jistě jezdí odvážně. Svého koně by však měla asi raději než mě. Viděl jste už mezi hosty vévodkyni Glory? Známo je, že její otec obrovský věnodá. Jeho zemi říkají mu démantový vévoda. Nemám zájem o démanty. Nestarám se o poklad. Tak co chcete? Najít dívku, kterou bych měl v skutku rád. Jasný princi, představím vám vévodkyni Glory. Vítám vás. Víc neřeknete? Vy jste ale ošklivý. To mi ani nepovíte, že můj vlas je jako zlatý, že mám oči jako dítě, že mám nejkrásnější šaty? Proč bych vám měl opakovat, co slyšíte se všech stran? Protože já bych se chtěla nejvíc líbit právě vám. Není v světě prince, který ruku moji odmítne? A když já vám řeknu ano? Pak já odpovím vám ne. Já to řeknu tatínkovi, uvidíte, co se stane. Vy jste prostě ještě dítě. Rozmarné a rozhýčkané. Mám truhly diamantů, každý princ stojí o ně. Přede mnou každý na kolena padá. Ta první princezna má ráda aspoň koně, však tahleta má jenom sebe ráda. Není libo zákusek, nemáte chuť, prosím, na pečení? Není libo. Děkuji vám, není. Kuchaři? Proč
Proč chodíš za tou paní? Tuze se mi podezřelá zdá. A co je tak podezřelé na ní? Všiml jsem si, že jí vůbec nechutná. Odvrací se chladně od salátů, upečeně ani nezůstala stát. Ta podivná paní zřejmě pohrdá tu mým uměním, za které nosím řád. Možné? Kdo jste? To vám, milý princi, nemohu. A nesmím říci. Myslete si, že jsem třeba u vás v zámku služebnicí? Ne. Vy jste se narodila v krásném kraji vzdáleném. Povězte, jak se vám líbí zámek náš a naše zem? Vaše zem je překrásná. Od hraničních hor i lesů mě tak známá připadá jako moje rodná země. Jako naše zahrada. Vy mi, paní, připadáte jako pohádková víla. Jste líbezná a moudrá. Jste vlídná a ušlechtilá. Mluvím s vámi, jako kdybych mluvil k bratru rodnému. Prosím, paní, vyslyšte mě. Chci si vás vzít za ženu. Vždyť vy nevíte nic o mně. Možná bez mé zlaté hvězdy, že mě ani nepoznáte. Já vás poznám vždy a všude. I bez vaší hvězdy zlaté. Princi? Co je? Na hranicích naší země v horách, zvaných Nový svět, objevil se z nenadání náš soused, král Kazi svět. Jestli přichází k nám v míru, jako přítel, jako host, bude vítán. Kdybych chtěl přijít jako nepřítel, strestám jeho nestoudnost. Může dáte mi svou ruku? Přiznám se vám, milí jste mi. Máte srdce upřímné. A proto mi snadné není. Říct si vám teď svoje ne. Vy mne tedy odmítáte? Proč jste najednou tak zlá? Bojím se, že bych vám, princi, neštěstí jen přinesla. Odejdu. Blíží se rozednění čas. A já mám v srdci tolik zmatku, zůstaňte. Nemohu. Alespoň darujte mi prstýnek ze své ruky na památku. Vezměte si, je váš. A já vám zase dám svůj. Neodcházejte, moje milá. Ne, princi, musím se rozloučit s vámi. Prstýnek něžný dala mi, teď leží na mé dlani. Krátké to bylo setkání.
odešla mi. Jsme proti lásce bezbraní, když pod hvězdami raní. Prstýnek něžný dala mi, teď leží na mé dlani. Prstýnek něžný dala mi, teď leží na mé dlani. Holka nezbedná, počkej, ty to ale dostaneš. Vždyť jsem byla v zámku. Mně se zdá, že ne. Byla. To je velká lež. Byla. To bych tě tam musel vidět. Nelži mi už, měla by se stydět. Nemám věru, zač bych se tu styděla. Neviděl jste mě a já vás viděla. A co jsem dělal? Jen jste chodil po slavnosti za tou cizí paní. Však to bylo k zlosti. Nechtěla jí zjídel ani trošičku. Co bys tomu řekla, myší kožíšku? Inu, možná předtím hodně večeřila. Říkám ti, ta ženská byla podezřelá. Láska je žár i hořký chlad, teskný muž na měsíci. Zaduněl hvězdný vodopád, viděl jsem létavici. Prý člověk má si něco přát, když hvězda k zemi padá, aby tak jako mám tě rád, měla i ty mne ráda, aby tak jako mám tě rád, měla i ty mne ráda. A co nádobí? Tady je nachystané? Trošičku jsem zaspal. Nezlobte se, pane. To je hromada. Ach, páni milí. To nám všechno hosté včera ušpinili. Myší kožíšku, no tak to umíjeme. Zde, pane, vaše přání. Za okamžik přijdou princi pro snídaní. Dej si pozor, špatnou náladu princ má. Polévka je, zdá se, málo solená. Hej, kuchtičko, přidej do ní trochu soli. Princ je smutný. Srdíčko ho bolí. Měl bys ho jen vidět. Sedí v komnatě, nikdo k němu nesmí. Ani přátelé. To je vina tamté ženské, proklaté. Myslíš, tamté cizí se vězdou na čele? Ovšem, napřed princi hlavu pomátlá a pak si zmizí. Je to podvodnice zlá. Posolila si ji. Slyšíš mě? Je slaná!
najednou ti všecko padá z ruky. Děvče, ty máš v očích slzy, protože tě kárám, tolik tě to mrzí. Nemrzí. Tak vidíš, nemyslím to zle. Musím, děvče, pořád myslit na prince. Umřela mu matka, když byl ještě malý. Ale děvče, copak jsme se rozplakali? No tak. Víš co? Teď si vezmem něco k snědku. Pojď. Maršálku? Můj princi? Ať sem přijde na chvíli kuchař a s ním jeho pomocníci, kteří polévku mi vařili. No? Máš jít i hned k princi. Co se stalo? Nevím. Princ jen velí, abych přivedl kuchaře a všechny, kteří s polévkou co dělat měli. Věra, ty jsi ji přesolila. Bude přesolená? Ne, to není tím. Tentokrát ti to neprojde tak lehce, drzí kuchaři. A co se vlastně děje? Nevím. Vařečku, tu menší. A řád. Ten si raději neber. A ty tu zůstaň. Všichni musí před prince. Asi chloupek z tvého kožíšku nalezl princ plavat na polévce. Ano, ano, polévka to byla. Nešťastnice. Teď to jasně vím. Ty jsi to vlastně všechno zavinila tím tvým myším pláštěm škaredým. Odchod. Jasný princi, před vámi váš kuchař se uklání. Přivedl si svoje pomocníky? Vrchní kuchtík Janek. Zde. A pak kuchtička tu je. Dobrá. Jak pak ta se jmenuje? Nijak. Neznáš její jméno? Já bych vám je, princi, řekl. Ty mlč. Ona jméno nemá. Tak jsme pro ní vymysleli jméno Myší kožíšek. A jestli pak na ně slyší? Slyší. Její kožíšek opravdu je šitý z myší. A kdo vařil polévku? Já. A ona přitom byla? Nebyla. Jen... Pověz rychle. Jen jí trochu přisolila. Jasný princi, odpusťte jí. Opravdu je bez viny. Nechcete jí přece vyhnat pro ten chloupek jediný. Chloupek? Je to ale drzý chlap. Smím ho, princi, potrestat? Jaký chloupek? Myší chloupek, co jí do polévky spad. Všecko se ti v hlavě plete. Raději už odejděte. Princ těch čertů posílá. Jděte! Zůstane tu dívka, co polévku solila. Milosti. Jdi už, kuchaříku. Naskuhral se z dosvíta. Jasný prince na vás zlobí. A teď vám to spočítá. Jasný princi, tady stojím. Nyní vyneste svůj soud. Já bych před vámi chtěl paní na kolena pokleknout. Neskrývejte už svou hvězdu. Odložte své přestrojení.
mluvte otevřeně. Svoje jméno povězte mi. Do smrti vás, paní, budu milovat a ctít. To vám na čest slibuji. Já si vás však, milý princi, nemohu a nesmím vzít. I když vás tak miluji, najdete si jinou ženu. Bude vás mít jistě ráda. Král kazí svět přijel princi pro princeznu jménem Lada. Prý tu byla na slavnosti a musí tu ještě být? Přijmu krále kazí světa. Chtěl bych si s ním promluvit. Boží vůle král, mocný panovník a hlava pomazaná, zdravím vznešeného prince Radovana. Buďte vítán, králi, co nám chcete říci? Přišel jsem k vám hledat jednu uprchlici. Vydejte mi Ladu, princi Radovane. Je mou snoubenkou a ženou mou se stane. Jinak... Chcete vyhrožovat, králi, jak se zdá. Vaše snoubenka... Tou snoubenkou jsem já. Je to pravda, králi, přijal jste můj slib? Tady stojím. Chcete si mě vzít? Kdo jste? Lada, králi. Což mne neznáte? Vysmívá se mi to děvče proklaté. Nechcete mne tedy? Nechci! To jsem ráda. Kdo jste vůbec? Už jsem řekla, Lada. Pojedete se mnou. Vždyť jste se mě zřekl. Nepoznal jsem vás. Byl jsem bláhový. Však co tu děláte? Co? Míjí nádobí. Nádobí? Nevěříte? Můj pán vám to dokáže. Zavolejte prosím i hned kuchaře. Zavolejte i hned kuchaře. Zavolejte kuchaře. Kuchaři! Jsi volán před prince! Kuchaři! Jsi volán před prince! Kuchaři! Jsi volán před prince! Rychle! Mazečku! Teď je se mnou zle. Pro jistotu vezmu si svůj řád. Kuchaři. Zde. Nyní se to uvidí. Kdo je toto děvče? Slouží v kuchyni. Jak se jmenuje? A co bys o ní řekl? Říkám jí... Inu. Myší kožíšek. Myší kožíšek? A dobře slouží ti? Dobře. Když je talíř od ní umytý, leskne se jak slunce. Pěkně čistěnký je. Že se nestydíte. Zač, že dobře míje? Lupče, víš, kdo vlastně je ta služka tvá? Hodné děvče. Osle, je to princezna. Princezna? Tak, řekl jsem to právě. Jednomu z nás dvou to přeskočilo v hlavě. Nechápu, co ten člověk povídá. Říkám, hodná je, jen trochu ošklivá. Mýlíš se, můj milý. Ne. Ošklivá není. Jasná paní,
milost, odpuštění. Princezno, teď vysmíváte se mi. A vy, princi, jste mi snoubenku mou vzal. Vraťte ji, sic válkou zničím vaši zemi. Já, Kazisvět VI, z boží vůle král. Přivedu sem vojska v plné zbroji. Pod kopyty koní zhyne vaše zem. Mlčte, králi. Možná jinde se vás bojí, ale tady u nás se vás neleknem. Co tu hledá tadyhle ten ničema? Vyhrožuje válkou, že tu všechno zničí, spálí. V naší zemi už to zkusil. Pane bože, ti ho hnali. Hnali? Kdo? Všichni lidé, kdo se k tomu přichomít? Čeledíni, nádeníci. Tedy hnal ho všechen lid? Ano, pane, se zbraněmi. Někteří i beze zbraní. S holemi a sudlicemi, vidlemi i kosami. Hnali ho a zpívali si. Ach, to byla nálada. Nakonec mu naložili pěkných pár ran na záda. Co říkáte, Kazisvěte? Byl jsi vždycky hodný ke mně. Nemám, co bych odpustila. Řekl jsem, že jste ošklivá. Odpusťte mi, paní má. No, mýlil ses trošičku. Ale že jsi byl ke mně milý. Za to udělím ti nyní řád myšího kožíšku. Vstaň. Děkuji vám, paní má. Teď budu mít řády dva. Láska je žár i hořký chlad, teskný muž na měsíci. Zaduněl hvězdný vodopád, viděl jsem létavici. Prý člověk má si něco přát, když hvězda k zemi padá, aby tak, jako mám tě rád, měla i tys mne ráda. Aby tak, jako mám tě rád, měla i tys mne ráda. Tak buďte šťastný, moje děti milé. Co víc si člověk může v světě přát?
Smím si vzít kousek šunky? Mám jí strašně rád. Jen si vemte. Teď, když máme klid, můžete si to dovolit. Já tam. To je šunka. Jemně uzená. Kdo pak ji udělal? Prosím, králi, já. Kuchaři, víš co? Já ti tentokrát udělím řád šunky zlaté. A teď všichni čelem před. No tak. A pohádky je konec.